Pro japonské plánovače představovalo dobytí Filipínského souostroví klíčový význam. Po jeho obsazení se jim tak měla otevřít brána k holandské východní Indii, do jižního a jihovýchodního Pacifiku, k Timoru, dále Nové Guineji a později také k Austrálii. Naproti tomu Spojené státy považovaly Filipíny rovněž za klíčovou strategickou základnu, avšak představa hrozícího válečného konfliktu se všem zdála nereálná, což se pochopitelně odráželo i na vzájemné vojenské pomoci, množství i kvalitě tamních ozbrojených složek. Na jaře roku 1940, tedy asi 6 měsíců před podepsáním paktu Berlín-Řím-Tokio, se tak ozbrojené složky Spojených států a Filipín nacházely ve velmi neutěšeném stavu. Filipínská armáda byla celkově špatně vyzbrojena a její letectvo disponovalo jen několika zastaralými stíhačkami typu P-26 a rovněž několika bombardéry B-10, které byly často využívány jen jako spojovací transportní letouny. Během léta se situace nijak nezměnila a filipínské letectvo získalo jako posilu 3 novější bombardéry B-18 Bolo, které však svými výkony nebyly nijak oslnivé. Když pak 27. září roku 1940 podepsali japonští představitelé s nacistickým Německem a fašistickou Itálií vzájemný vojensko-politický pakt, začaly být všechny zájmy západních spojenců v oblasti Tichomoří ohroženy. I když byl brzy vypracován plán na posílení všech základen v Pacifiku, včetně Filipín, bylo najednou vytýčených úkolů mnoho a pomalá administrativa a nevelké finanční krytí nedokázaly situaci výrazně změnit. Hlavní představitelé leteckého sboru Spojených států tak všechny filipínské představitele uzemnili tvrzením, že žádné další letouny ze Spojených států být vyčleněny nemohou a že s 28 stíhacími letouny P-26 bude muset tamní letectvo vystačit nejméně do konce roku 1941. Všichni byli tímto prohlášení pochopitelně zaskočeni, zvláště po zkušenostech z evropského bojiště, kde počty mnoha set letadel rozhodovaly o výsledcích pozemních bojů. Protože situace nebyla nejrůžovější, řada vojenských poradců zatlačila na vedení, které nakonec své drastické prohlášení zmírnilo. Nicméně k nějaké výrazné změně mohlo dojít až v říjnu roku 1940, kdy bylo rozhodnuto přemístit na Filipíny 48 novějších stíhaček P-35A, které byly původně objednány Švédskem. O měsíc později padlo rozhodnutí přemístit na Filipíny také 17. a 20. stíhací peruť, které byly umístěny na základně Nichols Field nedaleko Manily. Co se týče leteckých základen samotných, na Filipínách jich bylo velké množství, a to převážně na Luzonu, ale se skutečným strategickým významem jich bylo jen několik. Vedle Nichols Fieldu zde byla také základna Iba, dále Clark Field, Del Carmen, Batangas, Del Monte, Fort William McKinley a San Fernando. Všechny byly rozmístěny tak, aby se kryly navzájem s důrazem na ochranu hlavního města Filipín Manily a všech klíčových přístavů. Další základny na Mindanao již takový význam neměly, i když v době vypuknutí války některé z nich využívány byly. S nástupem roku 1941 se situace mírně zlepšila. V březnu bylo na Filipíny posláno 18 bombardérů B-18 Bolo a v dubnu 31 novějších stíhaček P-40B. S příchodem tolika posil bylo nutné vybudovat pro jednotky zázemí, hangáry a vytvořit i novou organizační strukturu, která byla umístěna na základně Nielsen Field. Významné změně v organizaci a velení stávajících sil na Filipínách došlo 26. července 1941, kdy byl opět povolán do služby 61-letý generál Douglas MacArthur. Jeho jmenování bylo účelové, protože nejen, že to byl dobrý organizátor, ale především šlo o známou postavu, kterou Roosevelt potvrdil ve funkci za účelem odrazení Japonců od jejich plánovaných akcí. Tím dal jasně najevo, že pokud Japonsko zahájí ozbrojené akce proti Filipínám, bude to automaticky považováno za útok na Spojené státy. Co Roosevelt nevěděl, bylo, že Japonci své plány rozhodně měnit nechtěli a naopak je urychlili, zvláště když síly na Filipínách nebyly zatím tak početné. Nové velitelství vzdušných sil se nicméně pustilo do práce rychle a vytvořilo na základě politických priorit plán vytvořit z Filipín základnu strategických bombardérů, která měla dál plnit odstrašující úkol a zajistit tak Filipínám bezpečnost. K naplnění tohoto plánu mělo velení obdržet 4 těžké bombardovací skupiny, které by byly složeny až z 272 těžkých bombardérů B-17 a B-24, z nich 68 by bylo drženo v záloze. Další stíhací skupiny, které by dohromady čítaly nejméně 130 letadel, měly poskytnout vzdušné krytí.
Časový horizont k naplnění tohoto plánu měl být stanoven na jaro roku 1942, kdy Spojené státy předpokládaly nevyhnutelný vstup do světového konfliktu. Nicméně čas běžel rychle a splnění všech termínů nebylo snadné dodržet. V srpnu tak bylo schváleno odeslání 50 stíhacích P-40E Warhawk přímo z výrobních závodů, zatímco 28 P-40 ve variantě B mělo být uvolněno ze stávajících jednotek během září. Ty pak byly dopraveny na Filipiny transportními loděmi. Získávání strategických bombardérů B-17 však bylo náročnější a nebylo to jen jejich výrobou. První B-17 dorazily na Havaj v květnu, ale již v červenci bylo rozhodnuto o jejich přeletu na Filipíny. Do vypuknutí válečného konfliktu se tak nakonec na ostrov Luzon dostaly 4 plně vyzbrojené bombardovací perutě o celkovém počtu 35 letounů. Všechny letouny přilétaly po vlastní ose ze Spojených států na Havaj, kde obvykle posádky trávily několik dní. Odtud pak zahájili zdlouhavý přelet na ostrov Midway, kam přeletěli asi po 7 hodinách a 10 minutách letu. Posádky po doplnění paliva provedly údržbu motorů, několik hodin odpočívali a příštího dne pak pokračovali dál na atol Wake, kam přelétli po dalších 6 hodinách a 40 minutách letu. Následovala další údržba a nutný odpočinek a noční přelet do Port Moresby. Tato část letu byla obtížná, protože letouny přilétaly nad japonskými základnami a nesměly být spatřeny. Zvláštní režim se proto týkal radiového klidu a zhasínání pozičních světel. Samotný přelet do Port Moresby byl fyzicky nejnáročnější a vyžadoval nejméně dvoudenní odpočinek. Poté následoval přelet ještě do Darwinu, kterého bylo dosaženo asi po 6,5 hodinách letu, a odtud následoval přelet na Clark Field. První historický přelet 14. bombardovací perutě bez minimálního technického zázemí a bez doplňujících informací o počasí tak zabral celý týden. Plánovači tak získali uklidňující důkaz o tom, že Filipíny mohou být posilovány daleko rychleji i vzdušnou cestou. Stíhači to naproti tomu měli náročnější a valná většina letadel musela být dopravována transportními plavidly nebo přeletět přes australský Darwin s několika mezipřistáními. Poslední významnou posilou Filipín se pak měly ještě stát střemlavé bombardéry A-24. Těch mělo být dodáno celkem 52. K jejich dodání ale nakonec již nedošlo, protože s vypuknutím války byly připlouvající transporty od Filipín odkloněny. Co se týče kompletního přehledu vzdušných sil, podařilo se Spojeným státům soustředit na Filipínách celkem 107 stíhacích P-40, z nichž 90 bylo operačních, dále 26 starších P-35, z nichž v provozu bylo přibližně 18, 12 stařičkých P-26, které patřily filipínskému letectvu, 18 starších bombardérů B-18 Bolo a zmíněných 35 těžkých bombardérů B-17 ve variantách C a D. S podpůrnými průzkumnými Katalinami námořního letectva, kterých bylo až 36, tak měly Spojené státy k dispozici přibližně 234 bojových letounů a minimálně 31 dalších různých typů určených převážně k vzdušnému průzkumu nebo transportu osob a personálu. Celkem tak Spojené státy disponovaly přibližně 265 letouny. I když se generál Douglas MacArthur a generálmajor J.A. Green zasazovali o posílení protivzdušné obrany letišť, slíbené prostředky jim dodány nebyly. Museli se proto spoléhat jen na tucet třípalcových protiletelových kanonů, které byly rozmístěny v Manilském přístavu, a také na několik 37 mm kanonů. Zbytek třípalcových děl byl uložen ve filipínských skladištích a nebyl zatím uveden do bojové pohotovosti. Doplnění tak žalostně nízkého počtu mohlo posloužit ještě 25 převážně vodou chlazených kulometů ráže 50. Kromě letiště Clark Field, kde byl umístěn dvoustý pobřežní protiletadlový pluk, se na ostatních letištích žádné protiletadlové kanony nenacházely. Přestože v prvním prosincovém týdnu dorazil hlavní transport se 7 radarovými soupravami, v době zahájení války byly instalovány pouze 2. Jedna se nacházela na letišti Iba a druhá nedaleko Manilského přístavu. Všichni se tak museli spoléhat jen na málo vycvičené, převážně domorodé Filipínce, kteří měli podle zjištěných pozorování hlásit všechny přelety, a to buď telefonicky nebo telegraficky, přímo na Nielsen Field. Odtud pak byly hlášení přeposílány na Nichols Field, kde sídlily 2 stíhací perutě a také velení 5. stíhací skupiny. Samotné pozemní síly filipínské armády a Spojených států vypadaly úctyhodně. 137 tisíc mužů v 10 pěších divizích filipínské stráže vypadalo na papíře skvěle.
Realita však byla opět tristní, neboť výstroj a výzbroj těchto jednotek byla zastaralá a pocházela převážně ještě z doby první světové války. Mužům chyběla vhodná obuv, helmy nebo jiné výstrojní součásti uniforem, ale i modernější zbraně. Řada Filipínců byla negramotná nebo neuměla dobře anglicky, takže si s veliteli často ani nerozuměla. Výcvik byl proto prováděn velmi vlažně. Generál MacArthur se svým štábem tak mohl ve výsledku spolehat jen asi na 20 000 mužů, z nichž nejspolehlivější byl bez pochyby pouze 31. pěší pluk, který byl součástí 31. pěší divize. Ten jako jediný byl tvořen Američany, zatímco zbytek sil náležel domorodým Filipíncům. Těžkých zbraní obecně byl velký nedostatek, ale generál MacArthur si vyžádal posilu v podobě 108 lehkých tanků M3 Stuart, které byly zařazeny k narychlo sestavené tankové skupině. Námořní síly Spojených států byly také slabé a nezahrnovaly žádná těžká plavidla. Asijská flotila admirála Harta měla k dispozici jen jeden těžký křižník Houston, dva lehké křižníky Marblehead a Boyce, 4 nosiče hydroplánů a letounů a 13 starších torpedoborců, z nichž 2 se nacházely v přestavbě. Dále zde bylo 29 ponorek, které mohly pro Japonce představovat přímé ohrožení, a také 6 motorových torpedových člunů, které zase mohly ohrozit případná japonská výsadková plavidla. Celková možnost bránit v dlouhodobě Filipíny proti japonským silám byla v prosinci roku 1941 výrazně snížena. Japonci naproti tomu soustředili proti Filipínám značné síly, i když pozemní armáda vyčlenila k invazi na ostrov jen asi 40 000 mužů soustředěných do 14. japonské armády generála Masaharu Homi, jednalo se o velmi zkušené jednotky. Armáda se sestávala ze 2 pěších divizí. 15 000 48. pěší divize byla umístěna na Formoze a jejím úkolem bylo zahájit vylodění ve Viganu a Apari, zatímco 16. čítající 14 000 mužů operovala přímo z Japonska a měla provést invazi v oblasti jihovýchodního Luzonu. Jako zálohu měl generál k dispozici 65. samostatnou smíšenou brigádu, čítající bez trénu 6,5 tisíce mužů, a také 2 tankové pluky, které čítaly 32 stařičkých tanků typu 89 a 38 modernějších lehkých tanků typu 95 HGO. Přímé podpoře pěchoty pak byly určeny 2 samostatné dělostřelecké pluky, 1 dělostřelecký prapor, minometný prapor a také 4 oddíly protiletadlových děl. Japonská 14. armáda měla pod svým velením také letecké síly, které disponovaly celkem 186 armádními letouny v celkem 5 plucích a 4 samostatných letkách. Mezi nimi bylo nejvíce stíhacích letounů, a to starších KI-27, kterých bylo až 72. Vedle nich tu bylo také 18 dvoumotorových těžkých bombardérů KI-21, které měly podobný ekvivalent jako námořní bombardéry typu G-4M Betty, a také 27 lehkých dvoumotorových bombardérů KI-48. Bombardovací skupiny dále doplňovalo 33 lehkých bombardérů KI-36 a 51 a také 35 průzkumných KI-15 a 46. Vzhledem tomu, že armádní letouny měly kratší dolet než bombardér námořnictva, předpokládalo se, že ve větší míře zasáhnou do bojů až po obsazení některých letišť. Hlavní útoky prvních několika dní tak měly vést až letouny 21. a 23. Koku Sentai. Ty zahrnovaly 52 starších stíhaček typu A5M Claude, 98 moderních stíhacích zer obávané Tainan a 3. Kokutai, které byly sformovány z veteránů čínského bojiště, a také 81 dvoumotorových těžkých bombardérů G4M Betty z Takao a Kanoja Kokutai, které ještě doplňovalo 36 starších bombardérů G3M Nel 1. Kokutai. Zbytek z 267 bojových letounů zahrnovalo 24 těžkých letajících člunů H6K Mavis Toko Kokutai a také 17 průzkumných C5N. Celková letecká převaha tak byla rozhodně na straně Japonců, nicméně Japonci měli jednu nevýhodu, a tou byla absence jakýchkoliv jednotek vybavených střemlavými bombardéry D3A1 VAL, které jako jediné byly schopné přesně zasáhnout vybrané cíle. Všech 126 bojových letounů tohoto typu, kterým námořnictvo disponovalo, bylo tou dobou na palubách Havajského svazu a zbytek u výcvikových pluků.
Jediná lehká letadlová loď Rujo, která byla do filipínské operace také zapojena, vyplula z Palau a na své palubě měla vedle 15 starších stíhaček A5M Claude pouze 18 výškových B5N Kate, které v případě potřeby mohly být nasazeny jako torpédové. Co se týče samotného loďstva, Japonci k podpoře invazního svazu nešetřili a nasadili velké množství bojových plavidel, které však byly rozděleny do několika svazů. Celkem vyčlenili jednu lehkou letadlovou loď Rujo, 4 těžké křižníky, 5 lehkých, 27 torpedoborců, 13 minolovek, 20 protiponorkových plavidel, 2 nosiče hydroplánů a 21 velkých transportních lodí. Z bitevních lodí však žádnou. Převaha tak byla jednoznačně na straně Japonců. V posledních týdnech před vypuknutím války se každá ze stran snažila připravit po svém. Zatímco Američané řešili neustále problémy s protivzdušnou obranou letišť, rozšířením dalších letišť pro těžké bombardéry na Mindanao a jejich přesun z Clarkfieldu na základnu Del Monte, Japonci začali provádět stále častěji odvážnější průzkumné lety nad americkými a spojeneckými základnami v Tichomoří. Američané proto vypracovali plán vlastních průzkumných misí, které však vyžadovaly přílet minimálně dvou těžkých fotoprůzkumných bombardérů B-24, které měly přelétat ve velkých výškách nad japonskými základnami. K naplnění tohoto plánu ale nakonec nedošlo, protože jeden z letounů dorazil na Havaj až 5. prosince a tam měl být i ponechán do doby, než bude vybaven potřebným vybavením. Průzkum proto museli zajišťovat námořní kataliny, které si vybírali k této činnosti polojasné počasí, aby se v případě nutnosti mohli před dotírajícími zery ukrýt v mracích. Se zvyšujícím se mezinárodním napětím začaly přicházet na americké základny rozkazy z vrchního velení, aby byly jednotlivé perutě těžkých bombardérů rozptýleny a jednotlivé letouny maskovány. Největším problémem byl totiž fakt, že více jak 90% všech bombardérů nemělo maskovací nátěr a jejich zářivě lesklý kovový povrch byl vidět až na vzdálenost 60 km. Na celých Filipínách byla totiž jen jedna stříkací souprava, což vyžadovalo od obsluhy neustálou činnost. Protože bylo jasné, že tento úkol nebude v krátkém období dosažitelný, bylo rozhodnuto letouny maskovat alespoň větvemi kokosových palem. Zajímavostí může být i fakt, že na zamaskování jednoho Boeingu bylo zapotřebí až 10 nákladních aut nařezaných větví. 1. prosince roku 1941 se generál MacArthur dohodl s admirálem Thomasem C. Hartem, že pro případné průzkumné lety k Formóze budou jeho B-17 proti Katalinám vhodnější, a to již pro jejich vyšší dostup a lepší obranou výzbroj. Přesto se však piloti B-17 měli držet v určité vzdálenosti od Formózy, aby Japonce příliš nedráždili. Z misí pak byl zjištěn nebývalé čilý pohyb velkého množství plavidel a nákladních lodí, což potvrzovalo všeobecné obavy o chystaných přesunech japonských sil. Během posledního listopadového týdne japonské letectvo svou činnost ještě zintenzivnilo. Poprvé se o vážném průniku do Nitra Luzonu dozvědělo velení v 5 hodin 30 minut 2. prosince, kdy nad letištěm Clarkfield byl spatřen japonský průzkumný letoun. Než však stíhači stačili zareagovat, byl japonský letoun pryč. Pokusů Japonců proniknout do Nitra Luzonu bylo ještě několik a probíhaly většinou během noci a nad ránem. 6. prosince dokonce radar na Ibě zachytil několik letounů, ale žádný nad Clarkem nakonec nepřelétl. Generál MacArthur se proto začal obávat nejhoršího a nařídil zvýšenou pohotovost. Všechny letouny byly na základnách rozptýleny a počet hlídek navýšen. Nastal osudný den vypuknutí války, kdy krátce po 3. hodině raní 8. prosince filipínského času byla komerční rozhlasovou stanicí zachycena otevřená zpráva o útoku na Pearl Harbor. Toto zatím nepotvrzené hlášení bylo okamžitě předáno admirálu Hartovi, veliteli asijské flotily, který zprávu v zápětí předal ve 3 hodiny a 30 minut i generálu MacArthurovi, který vyhlásil všeobecný poplach. Přibližně ve 4 hodiny pak radar na letišti Iba zachytil neznámý odraz letící asi 75 mil od pobřeží směřující na Corregidor. Do vzduchu byli okamžitě posláni stíhači 3. stíhací perutě, ale ti na žádný nepřátelský letoun nenarazili a vrátili se zpět na základnu. Velkou nevýhodou, se kterou se museli američtí piloti potýkat, byla absence kyslíkových lahví v jejich letounech. To znamenalo, že operační výška musela být omezena na 5000 metrů, protože jinak by pilotům hrozila ztráta vědomí.
Japonci naproti tomu žádné omezení neměli a mohli si operační výšku volit podle svého uvážení. Do 5. hodiny raní již k žádným dalším pohotovostním startům nedošlo. Mezitím se ve štábu velitelé radili, jaké další kroky podniknout, a generál Brereton měl údajně nastínit plán k provedení útočné akce proti japonským letištím na Formóze, kterých bylo až 25. Tato žádost se však stala předmětem sporů, zda letouny vůbec do vzduchu poslat, protože se předpokládalo, že bombardéry budou muset útočit bez stíhacího krytí a navíc téměř naslepo, protože doposud nebyl proveden žádný rozsáhlý průzkum japonských základen. Generál Sutherland, náčelník štábu generála McArthura, také argumentoval tím, že všechny B-17 byly poslány na základnu Del Monte před několika dny, aby byly ochráněny před případnými nálety, zatímco druhá část zůstávala na Clarku, takže skoordinovat jejich činnost by zabralo několik hodin. Navíc také tvrdil, že bombardéry nemají doposud oprávnění nést pumy, což by opět podléhalo schválení vyššího velení. Zkrátka, velitelé nad těmito diskusemi jen ztráceli čas a nebyli schopni se ve svých rozhodnutích výrazně posunout. Když pak generál Brereton v 7 hodin 15 minut osobně navštívil generála McArthura se žádostí o povolení útočné akce, dostalo se mu jen vyhýbavé odpovědi, že americké letectvo plní obranou úlohu a že na schválení útočných akcí potřebuje schvalující rozkazy z Washingtonu. Nicméně průzkumné lety 3B-17 mu přeci jen povolil. Tou dobou již generál McArthur o válečném stavu dobře věděl, protože v 5 hodin 30 minut obdržel přímo z Washingtonu potvrzující zprávu, že Pearl Harbor byl opravdu napaden a že Spojené státy se ocitly ve válečném stavu. S ohledem na pozdější vývoj událostí se zdá, že generál McArthur ve svých jednáních s náčelníkem štábu Sutherlandem pochybili a oba měli být rozhodně aktivnější. Ale v kritický moment, kdy měl být tolikrát nacvičovaný nálet na přístav Takao uskutečněn, jednali velmi pomalu a nerozhodně. Když se generál Brereton nakonec vrátil do svého štábu, všem přítomným sdělil, že nebudou žádné útočné akce podniknuty, dokud nepřijdou odpovídající rozkazy. Všichni přítomní byli v šoku a v rozpacích, protože věděli, že B-17 umístěné na letištní ploše a v hangárech mohou být kdykoliv snadným cílem japonského útoku. Každopádně velitelé 24. stíhací skupiny se naproti tomu chovali velmi aktivně a zodpovědně a vysílali své perutě na neustálé hlídky. Jako první odstartovala 17. stíhací peruť z Nicholsfieldu, která v 8 hodin ráno dostala rozkaz se svými warhawky odletět na Tarlac a tam hlídkovat s úkolem ochránit severní přístupy k letišti Clark. Prakticky ve stejnou dobu pak přímo z Clarku vzlétly P-40 20. stíhací perutě, která naproti tomu měla za úkol hlídkovat nad spojovacím letištěm Rosales Field a kryt tak přístupy od Lingajenského zálivu. Pomocnou ruku jim pak měla ještě podat 19. bombardovací skupina, která v 8 hodin 15 minut poslala do vzduchu hlídkovat jednu B-17. Ta zamířila do prostoru severovýchodně od letiště Clark, aby zde po několik hodin hlídkovala a pomohla tak včas detekovat případné nepřátelské letouny a rádiem ovšem informovat velitele stíhací skupiny. Může se to zdát zvláštní, ale důvěra ve filipínské pozorovatele nebyla velká a letiště Clark nemělo radar. Telefonické spojení pak mezi hlídkovými stanovišti i jednotlivými letišti navíc neustále vypadávalo. Protože se v tu dobu dala nervozita opravdu krájet, velitel 30. bombardovací perutě nařídil všem svým B-17 vzlet, aby jen tak nečinně nestáli na letišní ploše. Z jeho jednání bylo patrné, že si velmi dobře uvědomoval rizika a nechtěl letouny vystavit nebezpečí. V jeho rozkaze však byla zmínka, že letouny budou kroužit nedaleko letiště v dosahu kontrolní věže, aby se mohly kdykoliv vrátit a případně plnit další mise. Další ze stíhacích perutí, která držela pohotovost nad Luzonem, byla 34. stíhací peruť na letišti Del Carmen, 3. stíhací peruť v Ibě a 21. stíhací peruť v Nicholsfieldu. Její piloti zatím neměli rozkaz ke vzletu, ale byli v kabinách připraveni okamžitě vzlétnout. V 9 hodin a 10 minut tak plukovník Harold H. George oznámil náčelníku štábu, že má ve vzduchu 36 stíhačů a dalších 54 čeká v záloze na vystřídání. Mezitím japonské námořní letecké jednotky, které měly všechny své akce naplánovány do nejmenších detailů, byly náhle ve 4 hodiny ráno zaskočeni houstnoucí mlhou, která přikryla jejich letiště na jihu Formózy. Viditelnost tehdy klesla na méně než 5 metrů a všechny letové operace naplánované na tento čas musely být odvolány. Velitelé byli velmi nervózní, protože tou dobou již měli být ve vzduchu a směřovat k Luzonu.
Velmi se obávali, že ztratí moment překvapení, protože už muselo být jasné, že Američané vědí o přepadení Pearl Harboru a mohou podniknout vlastní útočné akce. Nicméně první akci nakonec zahájila letadlová loď Rougeau ze 4. divize letadlových lodí, která se tou dobou nacházela asi 100 námořních mil východně od Mindanao a chystala se napadnout malý přístav Davao, který Američané na Filipínách využívali jen okrajově. Japonci předpokládali, že by odtud mohli Američané vést útoky proti Palau, ale ve skutečnosti Američané žádné takové plány neměli. V přístavu se tou dobou nacházel jen hydroplánový nosič William B. Preston a tři průzkumné Kataliny ze 101. a 102. pozorovacího wingu. První úderná vlna tvořená 9 staršími stíhačkami A5M4 Claude a 13 bombardéry B5N2 Kate pod vedením kapitána Takahide Aoi se nad přístavem objevila v 8 hodin ráno. Piloti bombardérů si vybrali za cíl jen zmiňovaný hydroplánový nosič, ale ani jedna z jejich pům cíl nezasáhla, což jen potvrdilo výraznou nepřesnost horizontálních bombardérů. Doprovodné Claudiny si pak vybrali za cíl dvě kotvící průzkumné Kataliny, které zcela prostřílené byly po náletu odepsány, zatímco poslední přežila jen díky tomu, že právě hlídkovala nedaleko Davao. Protiletadlová palba, která reagovala velmi sporadicky, však zesílila a nakonec těžce poškodila jednu Kate, která musela při návratu k lodi přistát na hladině. Druhotná poškození pak zaznamenali na svých strojích i dva stíhací piloti. Přibližně v 11 hodin přiletla nad Davao druhá úderná vlna, tvořená pouhou dvojicí bombardéru B5N pod ochranou tří stíhaček. Dvojice bombardérů napadla jedno plavidlo a také důležité zásobníky s palivem, nicméně ty zničeny údajně nebyly. Protiletadlová palba sestřelila jednu stíhačku, jejíž pilot nouzově přistál na hladině a protože se ocitl velmi blízko břehu a bál se zajetí, rozhodl se raději spáchat sebevraždu. Dalším akcím ze strany japonské letadlové lodi ten den již nedošlo a loď prováděla jen průzkumnou činnost. V době, kdy plukovník Harold H. George oznámil náčelníku štábu, že má ve vzduchu své stíhače a další v záloze, přišlo v 9 hodin a 23 minut od obsluhy radaru z IBI varování, že ve směru k letišti Tokugawa byl zachycen odraz blížící se formace nejméně 24 letounů a 17 dalších bylo zachyceno ve směru na Baguio. Za těmito signály stály dvě formace japonských armádních letounů, přesněji 25 lehkých dvoumotorových KI-48 Lily, patřících 8. Sentai a 18 těžkých dvoumotorových bombardérů KI-21 Sally ze 4. Sentai. Tyto stroje odstartovaly z armádních letišť na jihu Formozy a právě přilétaly do oblasti severního Luzonu, aby napadly vybrané cíle. I hned byly do oblasti vyslány stíhačky P-40B z 20. stíhací perutě, které měly za úkol letouny zachytit, ale Japonci letící ve výšce 6600 metrů se stočili na východ a poté na sever a stíhačům se úspěšně vyhnuli. Svoji roli na tom sehrála i absence kyslíkových lahví, protože operační výška amerických stíhačů byla 5100 metrů a i když se nakonec dvěma P-40 podařilo přiblížit k japonským bombardérům, piloti nebyli schopni z nedostatku kyslíku stroje pronásledovat a jen z dálky po nich vypálili několik dávek. Lehké bombardéry KI-48 tak v 9 hodin 30 minut zcela bez odporu napadly letiště Tokugawa, zatímco 18 KI-21 letiště Baguio v samém středu ostrova. Výsledky náletu byly zanedbatelné a nezpůsobily výrazné škody, protože tato letiště americká armáda nevyužívala. Útoky však byly zjevným varováním, že by se co nevidět mohly objevit další nepřátelské formace. Generál Bradenton i hned po náletu zatelefonoval na ústředí MacArthurova štábu a s jeho náčelníkem generálem Sutherlandem ještě jednou probíral možnost povolení útočných akcí, ale Sutherland ho znovu odmítl s tím, že nemá žádné rozkazy. Z toho vyplývá, že se štáb generála MacArthura necítil oprávněn útočné akce zahajovat a stále vyčkával na pokyny z Washingtonu. Mezitím asi v 10 hodin ráno se na japonských letištích konečně rozpustila hustá mlha a velitel 11. letecké flotily admirál Tsukahara vydal všem jednotkám rozkaz okamžitému startu. Na letištích bylo připraveno ke vzletu 108 dvoumotorových bombardérů Betty a Nell, které měly být doprovázeny až 98 stíhacími Zery. Útok byl rozvržen do dvou úderných vln, přičemž první, tvořená 27 bombardéry G4M Betty z Kanoja a 27 Bettinami z Takao Kokutai, doprovázelo 53 Zer, 3. a Tainan Kokutai, kterým velel poručík Yokoyama. Tato formace měla napadnout letiště Ibu, přičemž stíhači měli poté přeletět na Nichols Field a letiště
městě Fort McKinley, kde měli postřelovat další vhodné cíle. Bombardéry první vlny měli ve svých pumovnicích uloženo až 486 60-kilogramových pum a 26 250-kilogramových. Druhá úderná vlna, tvořená 27 bombardéry G3M z první Kokutai a 27 G4M Betty z Takao Kokutai, v doprovodu 45 zer pod vedením poručíka Shinga z Tainan Kokutai, pak měla bombardovat letiště Clark Field, zatímco stíhači pak měli přelétnout nad Del Carmen a Ibu. Ve svých pumovnicích měly letouny uloženo až 636 60-kilogramových pum. Start druhé skupiny se však neobešel bez incidentu, kdy jednomu z přetížených bombardérů G3M z první Kokutai praskla při startu podvozková noha a letoun na konci dráhy havaroval. Ihned došlo k splanutí stroje a explozi uložených pum, což celý proces startu o 15 minut zdrželo. Dva další bombardéry G3M a dvě Zera se po několika minutách letu museli pro poruchy motorů ze svazu odpoutat a vrátit se zpět. Druhá úderná vlna tak nakonec zamířila ke svému cíli v 10 hodin 45 minut. Z první vlny pak pro poruchy motoru odpadla ještě dvě Zera a jedna Betty. K cíli tak nakonec zamířilo celkem 104 bombardérů a 96 Zer. Mezitím, co Japonci sformovali své letouny do předepsaných formací tvaru písmene V a zamířili k Luzonu, na ležišti Iba se náhle odmlčel telefon i telegraf, což ještě více vyhrotilo napětí a podpořilo domněnky, že na ostrově operuje pátá kolona. Jediným prostředkem komunikace se zbytkem Luzonu se tak stala pouze radiostanice u radaru. Někdy v tu dobu také stíhači 17. a 20. stíhací perutě přistáli na Clarku k doplnění paliva. Stejně tak se zachovala i jedna B-17, která se vrátila z hlídkového letu a také zmíněné bombardéry B-17, které oblétaly v kruzích letiště Clark Field. Proces tankování trval přibližně 30 minut. Piloti se odebrali do jídelny, aby se najedli a brzy se vrátili ke svým strojům. 17. peruť tak byla připravena znovu vzlétnout a v 11 hodin 30 minut její stroje zamířili hlídkovat nad Batán a Corregidor, protože ve stejnou dobu zachytila obsluha radaru na Ibě podezřelý kontakt letounů mířících pravděpodobně na Manilu. Do vzduchu vzlétly také dvě B-17, které dostaly konečně úkol provést průzkum v oblasti jižně od Formózy, ale jinak zbytek bombardérů zůstával na zemi, stejně jako letouny 20. stíhací perutě, které byly v procesu tankování. Třetí stíhací skupina, která přijala z IBY stejnou zprávu, zamířila v 11.40 nad oblast Jihočínského moře, aby zachytila případné útočníky, zatímco 34. stíhací peruť postarších P-35 zůstávala uzemněna mlhou na letišti Del Carmen. Podle rozkazu měla vzlétnout okamžitě, jakmile to dovolí okolnosti, a začít hlídkovat nad Clarkem. Poslední 21. stíhací peruť pak vzlétla z Nichols Field jako poslední někdy mezi 11.40 až 11.50 a byla vyslána nad Clark. V tu dobu se zdálo, jako by piloti zachytili varovnou zprávu z jiného času, protože krátce po vzletu se v jejich rádiích ozvalo, že letiště Clark je napadeno. Když se 12 P-40 ocitlo nad Clarkem, ukázalo se, že to byl omyl a letouny byly odvolány zpět s novým úkolem hlídkovat nad Corregidorem a Cavite. Zbývajících 6 stíhaček letky C, které odstartovaly v důsledku technických problémů později, ztratili se zbytkem perutě radiový kontakt a odletěli nad Laguna de Bay vyzkoušet své zbraně. 21. stíhací peruť tak byla krátce před japonským útokem rozdělena. Kolem poledne se japonský úderný svaz přiblížil na dohled Luzonu. Zatím nic nenasvědčovalo tomu, že by Američané byli v pohotovosti a všichni členové posádek bombardéru zaujali svá místa. Někdy v tu dobu na letišti Clark stále probíhalo tankování bombardéru a stíhaček 20. stíhací perutě. Asi kolem 12. hodiny a 15. minuty bylo vše připraveno a piloti se z jídelny přesunuli ke svým strojům, aby byli připraveni na povel zlétnout. Mezitím na štábu generála Sutherlanda konečně padlo rozhodnutí nasadit B-17 do bojové akce proti japonským letištím umístěným na jihu Formózy. Útoku se zatím měly účastnit jen dvě bombardovací perutě a dvě stíhací perutě ke krytí svazu z Clarku. Zbrojíři proto začali letouny vyzbrojovat 100 a 300 liberními pumami a připravovat vše potřebné na bojovou misi. Finální část zahájení útočné operace však ještě stanoven nebyl. Samotný nálet na letiště Iba Field zahájilo 53 bombardérů G4M Betty ve 12 hodin a 35 minut.
Japonské letouny se přibližovaly k letišti ve výšce 8400 metrů a zcela nerušeně zahájili svůj útok ze severozápadního směru, který přesně kopíroval směr letištní plochy. Dvě dokonale sformované skupiny nemohly minout. V tomto kritickém momentu byly letouny třetí stíhací perutě rozdělené. Letka A a C z 12 Warhawky se točila nad Ibou asi do 12.30, kdy v tom její velitel rozhodl přelétnout na Clark Field. Zbývající letka B podporučíka Wooleryho krátce po startu ztratila spojení i vizuální kontakt s velitelem perutě a proto zamířila v jihovýchodním směru k Manile, aby se u Nielsen Field pokusila zachytit z éteru nějaké rozkazy. Kroužení nad oblastí nepomohlo a proto letouny zamířily nad Clark, kde byl v té době klid. Odtud se letouny stočily k Ibě a velitel letky rozhodl, že přistanou k doplnění paliva. Zatímco pět Warhawků klesalo na přistání, poslední letoun poručíka Griegera je kryl ze vzduchu a při přeletu si všiml, že u pobřeží divoce kličkuje torpédový člun. Člun přitom kolem sebe vytvářel širokou spěněnou brázdu. Náhle dostal pilot vnuknutí podívat se nad sebe, když v tom s hrůzou zjistil, že má nad sebou obrovskou formaci 53 bombardérů v dokonalé sestavě. Výška bombardérů byla 8000 metrů a jeho jen 5400. Bez kyslíku neměl šanci k útočníkům nastoupat a v daném prostoru byl zcela sám. Mezitím se na letištní ploše rozpoutalo pravé peklo. 486 60-kilogramových pum a 26 250-kilogramových odpadlo z letounů během chvíle a s naprostou devastací všechny explodovaly na letištní ploše a zasáhly všechny důležité budovy i hangáry. Pumy zasáhly a zcela zničily radarovou soupravu, včetně její obsluhy, stejně jako kontrolní věž, na které přišli o život dva důstojníci a dva muži. Všechny budovy na letišti byly srovnány se zemí, a to včetně palmového háje, který se rozprostíral nedaleko od nich. Každý, kdo nebyl v momentě útoku v krytu, neměl sebe menší šanci. Jediná sletová plocha byla tak hustě poseta krátery, že jí nebylo možné ani přejet automobilem. Přesná čísla obětí bohužel známa nejsou, ale zdá se, že obětí muselo být hodně. Jen podle deníku třetí stíhací perutě přišlo během náletu o život nejméně 13 mužů, včetně 5 důstojníků a nejméně 12 dalších bylo raněno. Podle poručíka Kriegera utrpělo letiště nejméně 50% ztráty na životech. Všichni byli úplně zmateni a na odpor se téměř nikdo nezmohl. Všichni ti, co se vyplazili vlastními silami z trosek budov, se pustili do záchrany raněných. Protože byla veškerá komunikace zničena, včetně jediné radiostanice, nikdo o náletu na letiště Iba v podstatě nevěděl. Podle stoupajícího kouře z plamenů zapálených budov se začalo k letišti sjíždět několik nákladních aut, které pozbíraly raněné a začaly je svážet po úzké pobřežní silnici k San Marcellinu. Zraněné přitom nebylo čím ošetřit. Chyběly obvazy, dezinfekce i tišící léky, protože jediná ošetřovna lehla popelem. Nejhorší případy byly odvezeny přímo do Manily. Během náletu všechny přihlížející konsternoval podporučík Woolery, který se svým letounem přistál právě v době, kdy začínal nálet. Jeho letoun při dosednutí na plochu vjel přímo do jednoho z kráterů po pumě a odstředivou silou byl tak prudce vyhozen ze sedačky, že letěl několik metrů vzduchem až dopadl do dalšího kráteru. Poté, co vstal ze země, se jen oklepal, rychle si vybral záložní nepoškozený stroj a znovu s ním vzlétl, aby se s letounem vydal na záložní letiště Rosales. Zbývající piloti již přistávali v době, kdy na letiště útočilo 12 zer z 3. Kokutai a také jedna letka z Tainan Kokutai. Stíhači se snesli k zemi a pálili po všem, co považovali za vhodný cíl, včetně 4 P40, které právě přistávaly. Podporučík Vernon Ireland byl bohužel sestřelen a přišel o život, ale druhý pilot, poručík Frank Nery, byl jen zasažen do křídla a s poškozeným letounem přiletěl na záložní letiště Rosales. Poručík Roberts však musel před zery tak divoce manévrovat, že mu brzy došlo palivo a on musel přistát na hladině nedaleko pobřeží. Nakonec doplaval ke břehu a střetnutí tak přežil. Osud posledního pilota ze šestice Warhawků není bohužel znám, ale není vyloučeno, že rovněž havaroval při přistání. O kolik P-40 přišla třetí stíhací peruť během náletu bombardéru na zemi se přesně neví. Někteří se přiklání k číslu 8 strojů, další historikové jen k těm, které jsem uvedl.
Peruť měla toho dne ve vzduchu 18 P40 varianty E, ale není vyloučeno, že Peruť mohla mít minimálně ještě 3 záložní letouny, z nichž právě jeden posloužil podporučíku Bulerimu přeletu na záložní letiště Rosales. Každopádně třetí stíhací Peruť přišla o všechny záložní letouny. Letiště Iba bylo zcela nepoužitelné a bylo rozhodnuto ho ještě týden opustit. Zcela bez rozkazu se všichni přeživší vydali pěšky přes pohoří Zambales na Clark Field a k O'Donnellu. Mužstvo však bylo v hrozném stavu. Někteří při náletu přišli o boty a prakticky všichni byli vyhladovělí. Skupiny se proto rozdělily na menší a některé z nich bloudily i několik dní, než byly nalezeny. Ve 12 hodin a 30 minut, kdy na letišti Clark Field probíhala v budově štábu 19. bombardovací skupiny porada velitelů, zatím nic nenasvědčovalo nadcházející tragédii. Tankování letounů 20. stíhací Perutě bylo právě u konce, když piloti opustili jídelnu a zamířili ke svým strojům. Jediné, co velící důstojníky trápilo, byla ztráta komunikace s letištěm Iba, ale i ostatními letišti. Filipínský telefonní systém měl obecně špatnou úroveň. Z ústředního velitelství v Nielsen Field byla přímá linka jen na Clark, ale komunikace s jinými letišti musela být posílena dálnopisy a radiostanicemi, ale ani na ty nebyl často spolek, zvláště když mezi letišti byla vysoká pohoří, která rušila přenos. Díky tomu se v nejkritičtější moment ocitlo letiště Clark mimo jakékoliv spojení s okolním světem. Japonská formace 51 bombardérů se nad svým cílem ocitla přesně ve 12 hodin a 40 minut. Nejznámější japonský stíhací pilot Saburo Sakai, který společně se 45 zery Tainan Kokutai doprovázel bombardéry, ve svých pamětech na tento moment vzpomíná, cituji. Pod námi se ocitl Clark Field. Byl to neuvěřitelný pohled. Místo uvítací palby střemhlavě se řídících stíhaček jsem pohlédl dolů a uviděl asi 60 nepřátelských letounů elegantně seřazených kolem rozjezdové dráhy letištní plochy. Dřepěli tam jako kachny na vejcích. Američané se ani nepokusili o rozptýlení svých letounů v terénu. V němém úžasu jsem nemohl uvěřit, že nevyslali ani jednu stíhačku do vzduchu, aby nás odrazili. Ještě několik minut jsem kroužil, když jsem konečně spatřil ve výšce asi 4500 metrů 5 amerických stíhaček. Tehdy jsme letěli ve výšce 6000 metrů a měli tak nad nimi převýšení. Nechal jsem odhodit přídavné nádrže, ale ještě jsem vyčkával, až se na scéně objeví naše bombardéry. Ty přilétly od severu a ze stejné výšky začaly zvrhávat své pumy. Viděl jsem, jak dlouhé šňůry pum opustily jejich pumovnice a padaly přesně na cíl. Jejich přesnost byla fenomenální. Skutečně to bylo jedno z nejpřesnějších bombardování, jakého jsem byl v průběhu války svědkem. Celá nepřátelská základna se změnila v peklo. Kusy letadel, hangáru a ostatních budov létaly všude kolem. Na zemi vyšlehly vysoké plameny a kouř. Můj úkol tím skončil. Otočil jsem letoun, abych ještě jednou bombardéry doprovodil, když asi po 15 minutách jsem se od nich znovu odpoutal a spolu s dalšími stíhači se opět vrátil nad Clark Field. Stejně jako na Ibě, japonské bombardéry Američany zcela zaskočili a zasáhli letiště právě v době, kdy letouny 20. stíhací Perutě zahajovaly svou operační činnost. Od země se stačily odlepit jen 3 varhóky a 5 dalších právě zlétalo, zatímco zbytek čekal, až bude na řadě. Tragédii již nešlo zabránit. Poručík Fred T. Crimmins junior se právě nacházel u svého letounu, když v tom zazněl na letišti požární alarm. Poručík dále vzpomíná, cituji. Tvrdošíné a ostré ječení klaxonu pokračovalo a mimo děk se někteří podívali na oblohu v severním směru. Vysoko přes zelené pahorky jsem na obloze spatřil velké množství letounů. Obloha byla jasná a modrá a bombardéry přilétaly ve dvou perfektních formacích tvaru V. Letěly ve výšce 6000 metrů a do jejich vrčení motorů bylo slyšet naše zlétající stíhačky. Nikdo nás před nimi nevaroval. Jen několik vteřin před odhozem pum přišel rozkaz ke zletu, ale bylo již pozdě. Pumy padaly úlopříčně přes letiště a dopadaly na severozápadní okraj letiště přes řadu kanceláří, kasárenských budov a pokračovaly přes zaparkované P40, dále na budovu velitelství a dál k dílnám a hangárům. Japonské letouny se od svého kurzu neodchýlily a pokračovaly dál k jeho východu, dokud nezmizely v mlze a mracích. Letiště plálo v ohni a kouři. Většina budov byla zasažena a mnohé zapáleny.
Muži proti tomu nemohli nic udělat a dokonce ani hasit požáry, protože neměli žádné hasicí přístroje nebo požární stříkačku. Hodně obětí bylo ve Velíně. I když letiště stačilo svolat stíhače nad Clark, brzy se jediná radiostanice odmlčela. Nádrže na palivo za hangáry byly zapáleny a kouř zahalil celé letiště. Viditelnost klesla na méně než 18 metrů. Jakmile nálet skončil, muži se začali zvedat z příkopů a krytů a začali pomáhat raněným. Téměř všechny oběti náletu se nestihly včas dostat ke svým krytům. Každý, kdo zalehl na zem, měl velkou šanci na záchranu, ale někteří nedostali šanci, jako muži, kteří byli ještě v jídelně nebo na ubikacích. Mezi oběťmi bylo i hodně Filipínců. Většina z nich zahynula v kuchyni nebo správních budovách. Jedinou tragikomickou postavou celého náletu se stal filipínský bagrista, který právě hloubil úzké příkopy za ubikacemi důstojníků. Když dopadla první puma, se skočil ze svého stroje a namísto toho, aby si lehl do vykopaného příkopu a kryl se, všeho nechal a běžel k nedalekým kopcům. Bylo vidět, že ani on neměl důvěru v okopy, které právě hloubil. Už jsme ho nikdy neviděli. Letiště bylo tedy smrtelně zasaženo. Všichni přeživší pomáhali raněným, ale polní ošetřovna dostala přímý zásah a byla zničena. Muži proto vytvořili 4 improvizovaná obvaziště raněných, zatímco zbytek byl odvážen nákladními auty do armádních kasáren Fort Stoltenberg. Přesný počet zasažených letounů pumami není znám, ale zdá se, že ze 17 B-17 bylo přímými zásahy zničeno jen několik strojů. Hůře však dopadla 20. stíhací peruť. 3 její piloti byli přímo roztrháni pumami ve svých kokpitech, zatímco 2 další ve svých letounech uhořeli. Jiný pilot byl vážně popálen, ale přežil. S třepinami pak byly těžce poškozeny nejméně další 3 letouny. První úder tak nepřežilo 5 pilotů a nejméně 9 stíhaček. Co následovalo poté, popsal opět Saburo Sakai ve svých pamětech. Cituji. Se svojí Shotai jsem se vrátil nad Clark a střemhlav jsme zautočili na nepoškozené B-17, které stály na rozjezdové dráze. Všichni 3 jsme po těchto obřích bombardérech zahájili palbu. Svůj stroj jsem poté na poslední chvíli vybral a začal obloukem stoupat k dalšímu útoku, když tom se na nás vrhla 5 P-40. Přitáhl jsem knipl k sobě a vykopnul pedál směrovky. Stroj se stočil do ostré levotočivé spirály. Srovnal jsem ho a pozvolna začal stoupat. Manévrem se mi podařilo jeden letoun setřást. 5 P-40 se prudce obrátila zpět a rozptýlila se. 4 stroje se stočily doprava a zmizely v dýmu stoupajícího z letiště, ale 5. letoun zatočil doleva a to byla jeho velká chyba. Nabral jsem rychlost a přešel do útoku. Američan věděl, že po něm jdu a snažil se o zvrat, ale bylo už pozdě. Ještě prudce zatočil, ale už se mi v zaměřovači ocitlo jeho břicho. Zkrátil jsem vzdálenost na 50 metrů a zahájil palbu. Krátká dávka mu pronikla kabinou, kryt odpadl od trupu a stroj ve vzduchu zavrávoral. Pak sklouzl po křídle a nekontrolovatelně se zřítil v zemi. Bylo to mé první spojenecké letadlo sestřelené nad Filipínami. Zbytek japonských stíhacích pilotů se vrhl na nepoškozené zaparkované letouny a začal ničit palbou svých kulometů a kanonů vše, co jim přišlo do cesty, a to včetně hangáru a odstavených letadel. 20. stíhací peruť neměla šanci a přišla palbou zer o dalších 11 letadel a nejméně jednoho pilota, který se snažil zlétnout. Z celkového počtu 23 stíhaček P-40B tak toho dne přišla peruť o plných 20 strojů. Nejhorší ztráty zaznamenal štáb 19. bombardovací skupiny a také 28. a 30. bombardovací peruť, která přišla během náletu o 12 ze 17 B-17, které se v momentě útoku nacházely na letišti. 4 další pak byly vážně poškozené. Mezi nimi byly i 2 bombardéry, které byly mechaniky v době náletu vytaženy z hořícího hangáru na plochu, ale i ty se nakonec staly terčem útoku japonských stíhačů. Je tak celkem jisté, že to byly právě tyto stroje, o kterých hovořil ve svých vzpomínkách Saburo Sakai. Každopádně obě B-17 musely být po náletu rovněž odepsány. Ze všech poškozených letounů byla později vyňata veškerá výzbroj a použita k posílení pozemní armády. Zničení nakonec unikly jen 3 letouny, z nichž 2 právě plnili průzkumnou misi a jeden, který zůstal na ploše útočníky nepovšimnut. Nálety a ostřelování si vyžádali ještě ztrátu 25 letounů různých typů, které se na letišti právě nacházely. Jednalo se o 8 neletuschopných A-27, nejméně 3 staré bombardéry B-10, dále několik pozorovacích letounů a také neznámý počet B-18.
Jedna V-18 Kabolo dokonce z letiště zlétla a zcela prostřílená přelétla na letiště Iba. Zajímavostí tohoto incidentu bylo, že pilot, který do letounu ve spěchu naskočil, nikdy tento letoun předtím nepilotoval, stejně jako jeho kopilot, který byl profesí radista. Přesto bez větších problémů se strojem zlétli a později s ním dokázali i bezpečně přistát. Nad letištěm Clark Field došlo pochopitelně k mnoha vzdušným soubojům, ale určit vzájemné protivníky je v podstatě díky velkému počtu japonských stíhačů téměř nemožné. Obě strany přitom své úspěchy nadsazovaly a tak opravdu zhodnotit se dá jen několik střetů. Navíc je zde problém i s časy jednotlivých střetnutí, protože každý udával jiné, a to včetně Japonců. Jako první pochopitelně do akce nad ležištěm zasáhli tři piloti 20. stíhací Perutě, kteří měli to štěstí bezpečně vzlétnout a začali nabírat výšku, aby dohonili unikající bombardéry. Byl mezi nimi i velitel 20. stíhací Perutě poručík Joseph Moore, dále podporučík Randall D. Keeter a podporučík Edwin B. Gilmore. Když se ukázalo, že bez kyslíku nad 6000 metrů nemohou a bombardéry jsou již pryč, obrátili se proto k letišti a vrhli se na japonská zera. Vůbec první sestřel celého konfliktu zaznamenal podporučík Keeter, který si vybral za cíl letoun poddůstojníka 3. třídy Yoshia Hiroseho. Jeho letoun byl zasažen dávkou do kabiny a motoru a následně explodoval. Protože explozi japonského letounu pozorovali i ostatní japonští piloti i Američané ze země, dá se tento sestřel s jistotou potvrdit. O dalších sestřelech se to ale bohužel říci nedá. Podporučík Keeter přidal ještě jedno zero, zatímco podporučík Gilmore těžce poškodil další a po skončení letu nakonec bezpečně přistál na letišti Del Carmen. Velitel Perutě, poručík Moore, sestřelil také jedno zero, ale když s letounem přelétl nad letištní plochou, jeho vlastní protiletadlová palba z kulometu ráže 50, jeho stroj zasáhla a on musel přistát. Podle záznamů měl Moore sestřelit další japonský letoun, ale to se ve zmatku událostí doložit nedá. Dokonce dne tak 20. stíhací Peruť již do bojů nezasáhla a její piloti ohlásili sestřelení celkem 5 letounů. Za své 2 sestřely obdržel podporučík Keeter stříbrnou hvězdu. Dalšími piloty, kteří nad Clarkem svedli boj se zery, byli příslušníci letky C 3. stíhací Perutě, kteří sem zamířili z Iby ve 12 hodin a 30 minut a dorazili nad Clark těsně po náletu bombardérů. Jejich souboje však byly velmi dramatické. Nejúspěšnějším pilotem šestice Warhawků byl poručík Herbert C. Ellis, který ohlásil sestřelení 2 zer a další přidal podporučík Grant Mahoney. Pak už ale Američanům šlo o život a divocné manévrující zera šla po nich, dokud stroj poručíka Ellise nesestřelila. Z hořícího letounu Ellis vyskočil, ale vyhráno rozhodně neměl. Jak se snášel na padáku, agresivní Japonci po něm několikrát vypálili, ale naštěstí minuli. Podporučík George O. Elstrom takové štěstí neměl a opuštění hořícího stroje na padáku nezvládl. Zbytek letounů 3. stíhací Perutě po náletu přistál východně od Iby na O'Donnell Field. Toho dne již 3. stíhací Peruť nebojovala. Celkem přišla o 8 P-40 zničených na zemi, dále 5 ztratila během vzdušných soubojů a 3 její piloti havarovali při přistání. Další skupinou, která mohla zasáhnout do bojů nad Clarkem, byla část 21. stíhací Perutě. Letky A a B nad Clarkem prolétaly v době, kdy japonské bombardéry byly ještě daleko a proto se vydali nad Ibu a poté zpět ke Kavite. Když pak začal japonský nálet, začalo jim docházet nad Kavite palivo a proto volání nemohli vyslyšet. Nicméně piloti letky C tuto možnost měli. Díky zdržení pro technické problémy se po zkoušce zbraní nad Lagunou de Bay vydali nad Clark, kam dorazili právě v době vrcholícího náletu. Asi k nejtěžšímu střetu se dostal poručík I.B. Donaldson, který údajně sestřelil 2 zera a nad Nichols Fieldem další. Jiná šestice se rozpadla na trojici, která s posledními zbytky paliva napadla zera 3. Kokutai. Souboj se ale nevyvíjel dobře, protože Japoncům dorazila posila a stroj poručíka Gracia byl palbou jednoho zera poškozen. Nicméně nakonec se od nepřítele odpoutal a dosedl v pořádku na letišti Nichols. Zbytek letounů hledal úkryt v mracích a přistál na různých letištích. Dva další piloti se do bojů zapojit nemohli, protože měli problémy s motory. Poslední Perutí, která zasáhla do bojů nad Clarkem, byla 34. stíhací Peruť, vyzbrojená staršími P-35. Tato Peruť se dostala do vzduchu až jako poslední v době vyhlášení poplachu ve 12 hodin 40 minut.
asi 25 km od letiště de Carmen, piloti narazili ve výšce 1800 metrů na dvojici Zer. Poručík Maret se dostal do souboje s jedním Zerem, ale když měl po nepřátelském letounu vypálit, jeho zbraně selhaly. Odpoutal se proto z boje a vrátil se zpět na letiště. Zbytek Perutě pokračoval dál na Clark, kde narazil na početnou skupinu Zer 3. Kokutai, která sem přiletěla z Iby. Japonci se chovali velmi sebejistě, protože znali přednosti svých letounů, zatímco Američané brzy zjistili, že na Zera nestačí. Jedna P-35 byla v souboji záhy sestřelena, ale jiní dva američtí piloti, poručík Stewart V. Robbs a podporučík Ben C. Brown, dosáhli po jednom sestřelu. Robbsův stroj nakonec dostal několik zásahů do motoru, křídel i podvozku a musel nouzově přistát. Tím byl de facto boj skončen. Potulující se skupiny Zer vyčerpali zbytek munice nad Clarkem, přičemž někteří pronikli až Nichols Field a poté se vrátili zpět na Formózu. Po náletu trvajícím 45 minut bylo letiště Clark Field těžce zasaženo a většina budov a hangáru zničena. Protože bylo nutné plochu letiště dál využívat, ihned nastoupily uklízecí čety a za pomoci buldozerů se pustili do zasypávání kráterů. Letiště Clark Field však přestalo toho dne plnit úlohu hlavního strategického letiště a bylo využíváno již jen jako pomocná základna k mezipřistání. Nálet na letiště Clark Field si nakonec vyžádal přinejmenším 55 mrtvých a 110 raněných. Co se týče jednotlivých vzdušních sestřelů, byly oběma stranami značně nadnesené. Američtí piloti oznámili sestřelení nejméně 11 zer, ale ve skutečnosti se na japonské základy nevrátilo 7 strojů, z nichž 5 náleželo Tainan Kokutai a 2 3. Kokutai. Sám Saburo Sakai tvrdil, že ani jedno zero nebylo v boji sestřeleno, ale že jedno padlo za oběť protiletadlové palbě a 4 zbývající stroje spadly do moře pro nedostatek paliva. I to se zdá nepravděpodobné, nicméně není vyloučeno, že 4 ztracené stroje byly těžce poškozené palbou Američanů. Ani jeden americký stíječ se k japonským bombardérům nedokázal přiblížit, což bylo způsobeno převahou zer v nízké letové hladině a hlavně absencí kyslíkových lahví v kokpitech amerických letounů. Kanoja Kokutai nakonec odepsala po náletu jednu Betty, která pro poruchu motoru musela nouzově přistát, zatímco první Kokutai přišla o 2 bombardéry G3M NEL. Celkové americké ztráty dosáhly počtu přibližně 81 letounů, z nichž jmenovitě bylo 35 stíhacích P-40, 3 stíhací P-35, 16 B-17, 3 B-10, 8 A-27 a 16 dalších typů letounů, včetně několika B-18. Oficiálně se udává počet bojových letounů zničených na zemi na 49, což by se překrývalo s japonskými záznamy. Ty uvádí počet zničených letadel 47, z nichž údajně 35 se připsala na konto stíhací Tainan Kokutai, zatímco zbytek připadal na piloty 3. Kokutai. Dále si japonští stíhači nárokovali sestřelení až 15 letounů, z nichž 9 si nad Clarkem připsala Tainan Kokutai, která ohlásila i 4 pravděpodobné sestřely. Podle posledních výzkumů se však zdá, že i v tomto hlášení Japonci přeháněli, protože většina amerických letounů havarovala pro nedostatek paliva. Skutečně sestřelených či následně havarovaných letounů mohlo být jen asi 6. Celkové ztráty personálu i pilotů pak dosáhly počtu 100 mrtvých a 250 raněných. Po skončení náletu zůstalo Američanům v bojeschopném stavu jen 17 B-17, 15 starších P-35 a 50 až 55 stíhacích P-40. Dále 3 pozorovací letouny O-52 náležící druhé Peruti. Některé letouny ale nutně potřebovaly údržbu, která však díky ztracenému zázemí byla velmi obtížná. Z části vyřazených strojů byly proto vyňaty náhradní díly, které byly používány k zprovoznění poškozených strojů. Nejlépe ze všech dopadla 17. stíhací Peruť, která celá přelétla na základnu Del Monte. Den však ještě nekončil a ke slovu se přihlásilo japonské námořnictvo. Malý invazní svaz ve složení několika plavidel, včetně jednoho torpedoborce, přistál na ostrově Batán, který japonská pěchota rychle obsadila. Tím Japonci získali předsunutou pozorovatelnu, vhodnou ke sledování případných amerických protiakcí. V pozdních odpoledních hodinách pak ještě z Formózy odstartovala 9 bombardérů G3M NEL z první Kokutai, která dostala za úkol napadnout základnu Nichols Field a Fort William McKinley. Pro tuto akci byli vybráni nejzkušenější piloti, protože se předpokládalo, že návrat bombardérů proběhne v nočních hodinách a za špatného počasí.
Během letu se však nakonec museli dva letouny pro poruchy motorů odpoutat a vrátit se zpět, a tak dál ve své misi pokračovalo jen 7 letounů. Nad letištěm Nichols Field a Fort William McKinley japonští piloti na odpor nenarazili a po odhozu PUM se rychle z oblasti stáhli. Na zemi však po nich zůstali v plamenech dva starší bombardéry B-18 Bolo. Američané se snažili útočníky dohnat, ale marně. Pětice P-40 ve variantě E proto obrátila zpět na mateřské letiště. Během startu letounu 17. Perutě však došlo bohužel k nehodě, kdy šestý pilot, poručík William G. Filo, při pohotovostním startu ztratil ve zvířeném prachu orientaci a se svým strojem vletěl přímo do jednoho ze zaparkovaných letounů. Pilot utrpěl těžká zranění a oba stroje musely být odepsány. 8. prosinec na Filipínách se tak pro Američany stal dalším dnem hanby.